Vodáci na jihu Čech odemkli řeku Lužnici. Prvního letošního splouvání řeky ze Suchdola do Majdeleny se zúčastnilo přes 200 nadšenců. Neodradila je přitom ani studená voda. Další stovky příznivců přišly vodáky podpořit. Lužnice je v současnosti sjízdná v celých svých 150 kilometrech, od Nové Vsi až po Ústí do Vltavy. Vítám vás tady všechny na 38. ročníku otevírání řeky Lužnice. Ahoj! Odemkneme řeku, abychom na ní celý rok mohli dobře jezdit, aby nám dobře sloužila. Řeka Lužnice je od dneška odemčena. Vodáci si teď na začátku sezóny přejí jediné: aby byla voda co nejlepší na Lužnici, aby se sem konečně vodáci začali více vracet. Uplynulé roky totiž řece chyběla voda. Všudy přítomné sucho tak vodáky odlákalo na větší toky, jako je Vltava. Letošní jaro ale podle místních snad předznamenává lepší časy. Tolik lidí už dlouho nebylo, je tady přes 120 lodí. Na vodu! Jako vždycky. Těším, no, tak jsem zvědavý, jak to pojede, no. Voda studená voda, ale nám to nevadí, protože my se určitě neuděláme. Proč bychom se dělali? Vodáci dnes odemkli také řeku Sázavu. Už za týden to čeká i Doubravu, Bílinu a například Otavu. Ondřej Ublik, Česká televize, Suchdol nad Lužnicí.